Město Karlovy Vary se znovu odvolá v soudním sporu o cenu za stavbu haly KV Arény. V ní žaluje dodavatele stavby o neodůvodněné obohacení ve výši přes 565 milionů korun. Ten poslední rozsudek byl v podstatě stejný, jako už se jednou odehrál, to znamená okresní soud neuznal nároky města. My se domníváme, že měl rozhodovat jinak, měl zohlednit stanoviska nejvyššího soudu, proto se budeme odvolávat. Město tak chce zvrátit rozhodnutí okresního soudu a kauza se tím opět vrací téměř na svůj počátek. Ten spor začal v roce 2011. Tehdy byla podaná první žaloba, měla dvě části, určení vlastnictví, se kterou se soud vypořádal tak, že konstatoval, že vlastníkem haly je město, protože halu převzalo a chová se k ní jako vlastník. Nicméně nespochybnitelným faktem zůstává, že smlouva o pořízení té haly nebo o její výstavbě tak byla uzavřena v rozporu se zákonem o zadávání veřejných zakázek, na což poukazujeme od začátku. No a tedy se domáháme bezdůvodného obohacení, protože v podstatě z toho důvodu ta smlouva neměla být plněna, nebo z hlediska zákona se na ní pohlíží jako od začátku neplatnou. Město neuspělo u soudu, když halu nechtělo do majetku. Nyní, když jí dle rozhodnutí soudu vlastní, chce doplatit zmíněné 100 miliony jako rozdíl mezi vyfakturovanou částkou 1,2 miliardy za výstavbu a skutečnou hodnotou zařízení. Rada města proto schválila další peníze na soudní poplatek, který v tomto případě činí nezanedbatelných 4,1 milionů korun.